Takže čau lidi, vítá z Lamalkator u dalšího unboxingu. Tentokrát, jak vidíte, bude se jednat o hardware do počítače. Je to střihová karta a její název je AverMedia Gamer HD. Je to vlastně karta pro natáčení videí z her, aby se nějak nesekaly nebo nelagovaly, protože pokud víte, tak když se natáčí třeba přes Fraps, tak se vám hra může lagovat nebo sekat. A video, když přestanete natáčet, tak je veliký, třeba několik desítek giga podle toho, jak dlouho natáčíte a v jaké kvalitě. Takže proto jsem si koupil tuto kartu, aby jsem s tím neměl problém. Tahle karta, jak můžete tady vidět, tak to ukážu, tak podporuje vlastně livestream od XSplitu nebo přes XSplit. A získáte 2 nebo 3 měsíce jakoby premium. To znamená, že si tam můžete navíc nějaký ty nastavení a takhle udělat. Takže já to nebudu zdržovat, rozbalím to, ať vidíme teda, co v tom je. Já teda vím osobně přesně, co v tom je. Já jsem to strašně nedočkavej. Takže pokud to půjde nebo nepůjde. Mají tu pěknou krabičku, celkem jako stylovou, to u každého hardwareu není. Tak. Takže, akorát mi před chvilkou přišla, takže uvidíme. Takže to vybalíme, jo, ono je to takové vysouvací, tak to jo. To je paráda, to. Tak to otevřem, tady kam logo na tom, super. Taky se můžu vzít, jako jsem dělal minulý unboxing u Bioshocku. Jo, za to, že jsem nevěděl, co je to za postavičku, to se omlouvám, je to Sombird postava, ta soška, a já jsem na to nějak úplně zapomněl. Ale to už je teďko jedno, hlavně je, že to mám, že jo. Tak, dáme. Jo, dodává se k tomu, k téhle kartě, tak vypadá ta karta. Menší je, jo, HD, a dává se do počítače hned vedle grafické karty na základní desku a je to PCI Express 1. Tady můžete vidět, že má malý ty tuty, šmejdy. Má tady 2 výstupy na HDMI, což předpokládám, že asi každý ví, k čemu to slouží nebo proč to tam je, že jeden se zapojí do grafické karty a do druhého se zapojí monitor, u kterého by mělo být HDMIčkovej takovýhle ten, prostě ta zásuvka, ten konektor, nevím teďko přesně jak bych to měl říkat, ale dobrý, super. Tak, dáme. Tady máme ten čudlík, jak vidíte, a ten slouží na to, že když chcete začít nahrávat, tak abyste nemuseli mít nastavenou žádnou klávesovou zkratku, tak prostě takhle jenom do něj buchnete, no ne, buchnete, že jo, to byste asi za chvilku rozsekali. A on by vám měl začít svítit, nebo možná i blikat, nevím, ještě jsem to neviděl v akci, jak to funguje. A to by vám mělo začít nahrávat. Podporuje samozřejmě tahle karta i živý livestream, takže bohužel musíte mít i dobrý internetový připojení, na kterým já samozřejmě teď pracuju. Měl bych mít, nevím, 4 nebo 5 mega, těch 30, co jsem říkal minulý unboxing, tak to bylo optický připojení, což samozřejmě u mě není možný, protože bydlím vlastně v rodinném baráku. Takže mě by to nešlo. U mě jde pouze jenom bez drát. Tak já to takhle jen dám z toho, na stranu. Takhle to vypadá, jo. Je to, tato koukám, je to na klasický USBčko. Takhle ukážu. Je to na USBčko, píchnete to do počítače a mělo by to fungovat automaticky, co to zapnete. Tak, takže to si dám takhle sem. Co tu máme? Jasný, kód na tu AverMedia, to můžete vidět tady. Ne jako ten kód, ale tu kartičku, co k tomu dostanete, abyste mohli mít ten XSplit 3 měsíce zdarma. Nevím, kdy se to má registrovat, nebo jako to aktivovat. To teď nebudu zatím sundovat.
Tady vidíte prostě klasický drivery, ale předpokládám, že v dnešní době už budou nejspíš nějaké aktualizace jako novější, že nebudou tuty na tom CDčku, nebo to je DVDčko. DVD CDčko to je, tak že nebudou asi nejnovější. Tak, koukneme ještě dovnitř, tam předpokládám, že by měly být nějaké ty kabely pro kompatibilitu k připojení počítači. Jasně, tady je uživatelská příručka, klasika, co bývá u softwaru, nebo u softwaru taky vlastně, když si koupíte třeba Windows 7 nebo prostě originální nějaký software, tak u něj většinou bývají takovýhle knížičky jako manuály a tak. Ale dají se kolikrát sehnat i na internetu. Takže já jsem vybal z toho, jsou tady kabely, tady koukám na, na zvuk, do zvukového jacky, jsou tady třeba půlkový. A to se zapojuje tak, že jeden zapojíte sem, do jednoho z těch, prostě podle toho, co to. Jasně, do tutoho druhého, tam se zapojuje mikrofon a vlastně mě to přehrává i digitální zvuk, teda ne digitální zvuk, ale audio. Tuto připojíte sem, potom do základovky, druhý konec a pak teprve se vám ten zvuk jako bude dělat s tím videem. Nebo myslím, že to tak funguje. Tuto kartu jako... kdo má slabší počítač, tak je určitě, a chce natáčet video, tak je určitě lepší, když si něco takového pořídí. Je spousta druhů karet, ale tuto se mi zdála jako nejvýhodnější. Spousta lidí používá a prej si nějak extra nestěžujou. Vůbec to nezatěžuje, nebo minimálně to zatěžuje procesor, takže se nemusíte bát, že vám hry se budou lagovat. Tak. Jo, to je ten kabel. Potom tady koukám HDMI kabel do té karty. To je, jak jsem říkal, tu ten je třeba na ten monitor. Pokud máte jenom DVI, tak tohle to si strčíte do monitoru a tuto strčíte sem do té karty, do tletoho, do DVI in a do toho DVI out bude kabel odsaď do grafické karty, kterou máte třeba, někdy to bývá, že bývá takhle vedle toho hned, někdo to má jinak a je dobrý. Takže kabel na monitor, tady jasný přechodka, kdo nemá DVI, takže DVI do HDMI, takže přechodka. A tady HDMI kabel, to je ten, jak jsem vám říkal, že ho zapojíte sem, tady ho zapojíte a do grafické karty, která by měla být třeba hned pod tím, když to teď nebude na počítač zezadu, teoreticky. Takže jeden konec sem, druhý do grafické karty. Vlastně mělo by vám to dekorovat komplet, když to budete nahrávat, tak to znamená to, že když něco nahrajete, tak vám to neudělá hodně gigovej soubor, udělá to třeba jenom 500 mega, zatímco Fraps nebo jiný natáčecí program by vám to udělal třeba, já nevím, 10 gigový soubor a v tom, já nevím, třeba 15-16 minutový video. Tuto to udělá třeba taky 15-16, ale bude to jim třeba jenom 200-300 mega, podle už nastavení, jak budete chtít. Ještě co jsem zapomněl zmínit, je hlavně tuto, to HD, to znamená, že ta karta je schopná točit videa ve vysokém rozlišení, aniž by to dělalo nějaký problém. Určitě jste se setkali, že Fraps vám natočil video ve vysokém rozlišení a jak jsem říkal, mělo to strašně giga. Tak tuto vlastně slouží k tomu, že vám to už rovnou vyrenderuje do nějakého formátu, to si vlastně spíš volíte, nevím, ještě jsem neviděl nastavení nebo nekoukal jsem na žádný recenze, stránky nebo tak. Byl mi tohle doporučen kamarádem. A takže takhle. Určitě, jak jsem říkal v předchozích videích, by jsem chtěl dělat ty livestreamy, akorát se teď čeká na ten internet, jestli to nějak dopadne, že to bude rychlejší nebo ne. A budu určitě, když bude někdo chtít, jak jsem říkal, tak točit ty videa s někým, když bude zájem, klidně ze serveru, je mi to úplně jedno. Jde mi o to, že prostě mě baví hrát hry a takže to bude takhle, jak to dopadne. Nebo dopadlo. Tak jo, takže já děkuju za shlídnutí. Software, ten software, co, jak se to nastavuje, tak on je, koukám, přesně vyobrazený tady v té knížce.
že by to mělo být, že když si otevřete nebo nainstalujete ten program, ty drivery z toho CDčka nebo z internetu, to už je jedno, to už je na vás, tak se prostě otvírá takový okno a tam prostě máte tak tuto nastavení. Jo, že prostě různě se to měníte, nebo vidíte to tam taky nakreslený, jo, tuto všechno. Takže jo, já vám děkuju, že jste to shlídli a budu se těšit u dalších videí. Ahoj.